Ahoj, děti! Nacházíme se na straně 51 a pustíme se do třetího cvičení. Vidím, že je na odčítání. Předchozí dvě cvičení byla na sčítání, a tohle je na odčítání, ale já se domnívám, že pokud umíte vypočítat příklad 19-9, tak zvládnete i 79-9. Že ano? Výborně. Prosím, přerušte video samostatně. No a potom si ukážeme řešení. Výborně, děkuji, jak jste pracovali. Nejdříve jste si přečetli zadání. Prohlédni si znázorněné příklady, škrtni očítané kuličky a příklady vypočítej. Tak, 79 minus 9. Já jsem vám radil příklad 19 minus 9 jako pomoc. 19 minus 9 rovná se 10. Čem se tyhle ty dva příklady liší? Tady počtem desítek. Takže ono je úplně jedno, jestli počítám 19 minus 9 nebo 79 minus 9. Prostě tady zničím 9 minus 9 všechny jednotky a dostanu se na celou desítku. Takže 79 minus 9 rovná se, co tam máte? 70. Další, 89 minus 9. Stejný příklad, stejný princip. Poškrtám, uberu všechny jednotky, 9 minus 9, a zůstane mi celá desítka. Rovná se, ano, 80, kde jim tady je. No a 99 minus 9, to už mi říkáte, že se rovná, ano, 90, protože těch 9 jednotek jsem ubral. Tak, máme to správně? No, aby ne, vy to máte také správně, takže jste si připomenuli tento ty příkladu a jste připraveni na čtvrté cvičení.